The first person who taught me about survival was Lee. What'd he teach you? How to say goodbye. Je tu další Walking Dead, jak krásně to zní. Vy máte radost a já mám radost, že máte radost. Nebudeme otálet, pojďme rovnou do čtvrtýho dílu našeho Let's Play ze hry The Walking Dead The Final Season. V posledním díle jsme si vybrali, že budeme pomáhat lovit Luisovi a někomu, nevím, zase si to jméno úplně nepamatuju. Je dost možný, že to byl možná ten takový ten Turek, takový ten Amis se myslím jmenuje, že jo, nebo něco takového. Takže to je přesně on. So watch where you step. Please. I think I can handle myself. I'm basically a ninja. Skilled in the craft of martial arts. Tak. Thanks for the warning. Careful around those, okay? Okay. Psst. Y'all are no fun. We got work to do. Not all of us have the privilege of being Marlin's lapdog. Oh, ouch. Someone's a little jealous. In my defense, I totally get things done. I just prefer to think of survival as more of a day-to-day task. So, you know, don't sweat the technique. Dobře. You do what you do to survive. That's all that matters. I knew you'd understand. Whatever, man. You act like you're the only one with a strategy. I play the long game. You gotta have plans B, C, and D. And what if you don't make it that far? Shut up a second. Tak jo, slyšíme zombíska všude kolem sebe. A nebo spíš jenom před náma. Opravuji svoje tvrzení. A je to zombisko, co se chytilo do pasti. Ah, hey, check this guy out. He's like a walker pinata. Cut it down, fix the snare, and let's go. I will. Eventually. If you want food for the kid, I could use a hand. Or you can mess around with this idiot and starve. Hele, takže máme si vybrat, buď tady mlátit do piňáty, anebo jít opravdu lovit a sehnat jídlo pro AJ. Tak jo, já myslím, že tady je to jasný. Půjdeme 100% Asimovi. Jako my opravdu můžeme pomoct Luisovi mlátit do zombíka? Ne, dáme pomoct Asimovi lovit, jako to sorry, ale jídlo je 100% přednější než nějaká legrace teďko s Luisem. Jistěže? I'm here to help. Yeah, let me help you out. Thanks for taking this shit seriously. I'll never understand that idiot. V pohodě, hele, v pohodě. Nelíbí se mi, že na to Alvík úplně kouká, ale OK. You good shot? Yeah. Good. I'll chase him out of the bush. Hele, jsem nejlepší lukostřelec na světě. Když jsem střílel v Kingdom Come Deliverance, trefil jsem jednoho zajíce, ty vole, asi na 30 pokusů. Pohoda, jsem fakt dobrý. Aim for the parents. No, oh, králík! You weren't lying. You're a damn good shot. Gonna need a few more like this if we're hoping to eat though. Jasně, trefím všechno, prosím tě. Teď bych si teda upřímně řečeno rád. Oj! Sorry, omlouvám se. Moje chyba. Yeah, don't worry about it. Better to save our arrows anyway. Clem! Clem, come here. Look, it got one. Jo tak, pastička dostala jednoho králička, zajíčka. It's a baby. Je to ještě dítě. Well, all meat is good meat. It's not enough. Release it. Let it get bigger. Přesně tak. I'm hungry. So am I. But we'll be even hungrier tomorrow if we don't let him go. Tomorrow doesn't exist, dingus. There's just today. And today I'm hungry. We're hungry. Are you gonna do it? Nemůžeme přece sníst toho mláďátko.
Já vím, že příroda takhle funguje, ale pořád máme jako nějakou tu lidskost v sobě, že jo? To ne. Navíc je to dobrý krok pro AJ, protože on si to zapamatuje. Really? What are we supposed to eat tonight then? Ježiš, ulovíme jinýho zajíce, ne? I get it. I wouldn't want to kill a baby bunny either. He'll thank me in a few months. If we live that správně. Navíc on vyroste, hele, pak ho ulovíme znova. A bude to třikrát tak dobrý. We good to go now or what? We're gonna be eating lean tonight. To máme fakt jenom jednoho zajíce, jo. I'll take this back. You two should meet up with Brody and Violet and see if they've managed to snag any fish. This isn't gonna be enough for the whole school. I like fish. That's great. See ya. Jako opravdu, že jsem se netrefil, znamená, že máme jenom jednoho pitomýho zajíce. Okej, okay, tak jo. Do you like fish? I once ate a whole shark. No you didn't. Ale jo, Luis se mi líbí. To vypadá jako borec, takovej pohodář trošku, takovej uvolněný. Sympaťák, docela sympaťák jako. Nicméně je tady zase to, čeho jsem se obával. Nakonec opravdu jdeme i teda k tomu, k té chatrči s tím rybařením. Byť je to teda s Luisem, takže teoreticky to ten děj trošičku ovlivnilo, ale nakonec je tak jako tak potkáme a půjdeme i na to druhé místo. Tak, pravděpodobně měli problémy se zombíkama. Evidentně. Why wouldn't have just left this out in the open? Wait. Isn't that one of our spears? Právě. Rozhodně by ten oštěp nenechala jen tak takhle. Clem. Lock's busted. We might not be alone. To je zajímavé. Co se tady stalo? Tak jo, open slowly, kick door open. Chceme je překvapit nebo ne? Já bych to radši otevřel pomaličku, ty brďo. Jsme opatrní, jsme obezřetní. A AJ si toho všimnul, přesně. Musíme si taky dávat velký pozor na to, co děláme. A já se omlouvám, ale já se tady hodím offline. Holy shit! This place is wrecked. Je to tady totálně zničený. I'll take a look around outside. Hold tight. Are we in danger? Maybe. Co se tady stalo? Cigarette. Hand rolled. Is this a Bible page? Clementine? Dobře. What the hell happened in here? Do any of the kids smoke? Nope. Nothing to smoke. Děti nic nekouřej, protože... Thief? Oh shit. Oni sem ještě ani nedošli, nebo co? Aha. None. Someone robbed us? Oh great. And now we're gonna starve. Fuck. That's... Fuck. Fuck. Aha. It's just... Fuck. It's okay. It's... Breathe, Brody. Come on. Come on, come on, come on. You're gonna be fine. Fuck. Fuck. Take a second. Breathe in deep. And hold it. Just shut the fuck up, okay? Ale já jsem se jenom snažil tě uklidit. I have to tell Marlin about this. We still need food, you know, to live. We definitely don't have enough here. You guys figure it out. Tak jo, takže byli jsme okradeni. You can't eat rocks. I'm aware. Will Marlin kick us out if we don't find food? Well, let's not find out. Where else could we look? Let me think. Tak jo, ještě, že tady máme sebou mapu, kterou nám Merlon pěkně připravil sebou. Fucking don't go here, ok. Safe zone, Erickson, traps, hunting grounds. Tak jo. Ta stanice, ta vlaková stanice. Tam nás našli, tam jídlo bylo, o tom víme. There was food in there when AJ and I passed through. It's worth a look. Ale je to na vás, lidičky, hele. Yeah, some of it was destroyed in the explosion, but there has to be something left. There was so much there. All right, fine. Lead the way. Tak jo, opravdu se tam jdem podívat. Cesta byla evidentně dlouhá, protože už je tma. A Marlon říkal, že je to tady zamořený zombíkama, no? Úplně nelhal. Jen co je pravda. There. That's where the food is.
lot more walkers than last time, though. No, tak přes to nejdeme ani náhodou. It's either die here or die from hunger. Take your pick. Clem, maybe you should scope things out. You know the place better. Dobrá, tak to tady proskalkíme, no. Can't be too careful. Takže, co zjistíme? Je tady zvon. I used that bell to attract a walker before. Could try it again. Přesně tak. They do like to follow sound. Tím zvonečkem jsme předtím teda přilákali zombíky. Ten vlak, respektive teda ten kontejner. You look like you got an idea. The noise from that bell could draw a lot of walkers. If one of us climbs up there and starts ringing it. Louis, I vote Louis. Hold on. I'd like to make an alternate suggestion. Come on, Lou. You're loud, dramatic, a little annoying. Just get up there. The quicker we get this over with, the better. Decisive. I like that in a woman. Just stop. Stop. Jako řešíme tady sakra jídlo, ne? Tak. Give you some cover. Fine. I'll do it. But if I die, I'm making sure Walker Lewis eats both of you first. I'll distract them until I see you guys reach safe cover. Then, I'll try to redirect the smelly patrol to give you guys a chance to sprint inside the building. When we get into position, I'll signal you. Then you can do your thing. Good luck! Tak to jsem zvědav, jestli to vyjde. Tak, Louise, je to celý na tobě. No? Avoid the walkers. Tak dělej! Tak, teď by to mohlo jít. Teď to půjde. Tak. Hide. Tak, máme signál a zvoň, kamaráde, zvoň. Jo, pozor. Aha, sorry. To byl signál, protože můžu projít voní. Tak, a už zvoníme. Signál to Luis. Tak a pojď, šup šup. No pozor, dolů dolů, ať si nás zase nevšimnou. Luisy. Pospěš si. Tohle vypadá nebezpečně. A díky, díky brácho. Já věděl, že je na tebe spolej. Tak jo, my se AJM se teda probrodíme dovnitř a ukradneme jídlo. Takže pojďme. Dobrá, AJ, jdeš taky? Co mám dělat? Dobrý, já jsem automaticky mačkal kolečko, takže... Tady máme už mrtvý kamarády, o nich víme. A vlastně je dobře, že jsme je zabili, když si to tak vezmu, protože oni by zase dělali hluk tady vevnitř. Je to tak? Yes, these will be perfect. Tak. Clint, look. Lucernička. See if it works. No pecka. Máme i světlo. Gonna need your help on this one, kiddo. To jsem zvědavej. Jestli tam teda opravdu nějaký jídlo zůstalo nebo ne, protože ten granát, ty brďo, ten... Just in case. Řekněme, že to nebyla úplně jako nejmenší exploze. A AJ se nějak dlouho nevrací. A pozor, už je tady. A něco nese. Rýže, výborně, sklenka s rýží. Tak šup, nos to dál, val to sem. Další rýže, uklidíme. Tak. To bude hostina. Co je tohleto? Jsem se ani nepřičích přečíst. Tak.
Něco dalšího zvláštního, možná další rýže, těžko říct. Stand. Slowly. To si děláš srandu. Don't yell. Don't try anything. I won't hurt you. Počkat. If I don't have to. Who are you? Já toho člověka znám. Abel. I'm hungry as hell. Toho jsme už někde viděli. Ten je 100% z nějakého DLCčka. Nebo z... jo, určitě. You and your friends made a lot of noise out there. Buď je ze 400 dní. Nebo od Mission. You live close by? A nebo z nějakých těch předešlých sezon, fakt nevím. You knew about this place already. And organized some effort to get inside. Hele, jenom procházíme. Decided to see what we could scavenge. Přesně tak. And you just got extra lucky. Hele kamaráde, já nechci žádný potíže, jo. A je dost možný, že třeba ti to vlastně tady ani nepatří, což už jenom podle tvých slov vlastně tak vyznívá. You look a little young to be out on your own. You got a group. Count you plus the two outside, I'm thinking maybe more. You ask too many questions. I don't like it. Fine. We can play it like that. If you want. A co takhle, kdyby si každý vzal jenom to, co chce, a odešel, co? I'm gonna fill this pack real slow. We worked hard to get this stuff. A hlavně řekněte mi, co... Ajaj. Well, hey there, Squirt. Playing hide and seek, are we? Now that's impolite. Hele, přestaň na ně mířit, jo, ty pako blbý. Teďkom bych don't po tý... steal from us. Jo, to je docela drsně akce. No ale tvoje to taky není. Come on, kid. I'm faster than you. Spíš mi řekněte, co dělala ta Violet venku? You're gonna quit pointing that gun at me and let me go my merry. You understand? Tak, tohle je podle mě ideální, protože se baví s AJem. Like it never happened. AJ, get down! Tak, to je ono. Výborně. No, co jsi tam dělala venku? Ty jsi říkala, že budeš lídat dveře. Jak se sem dostal? No, a kudy ven teď? Dobře, Violet. Dobře, Clem. A řeknu i dobře, Louis. Dobře, Louis. Pojďme dál. Co se stalo? Dobrá otázka. You are not listening to me, Marlon. Listen to me. I am telling you, the place was ransacked. It's fine. We'll deal with it. Took y'all a while. Ahoj, máme jídlo. Každopádně dá se říct, že Ablova prezence v této sezóně neměla úplně dlouhého trvání. Jen co je pravda. Like a lot of food. Observant as ever, Mitch. I can't believe this. Look at it. Není zač, lidi. Není vůbec zač. Tak, přesně. Jen mě chvalte. It's a lot. Hele. Já myslím, že vy jste nás zachránili, my jsme vám zajistili jídlo, takže jsme si vlastně rovní. Call us even then. Where did you find all this? The old train station. Clem knew where it was. Train station, that's outside the safe zone. We'd have even more. Ale prosím tě. But we ran into the creep that fucked up our fish traps. Creep? What creep? Clem saw him smoking those nasty ass Bible cigarettes. He had jasně, no jo, ty to byl on. Cigareta. Určitě, 100%. Abel, to byl on, to byl celou dobu on. To on nás vykrad. A on tam nechal tu cigaretu. Už mi to začíná tyjo, docházet pomaličku. Jenomže to vypadá, že ona ho asi znala. If he survived, you know he's coming back for revenge.
Nebál bych se toho, že jako úplně jako přijde zpátky. This is fucked. How could you be so stupid? If I hadn't done what I did, he would have shot us. I made the right call. Bullshit. What if there are others? You don't know what people are capable of out there. A co bys udělala ty vole? Dala mu veškerý to jídlo, ty krávo blbá. Hele, ta Brody se mi fakt nelíbí vůbec. Ale vůbec. Fuck! What the hell's going on here? She took them outside the safe zone. They saw someone. You know what that means. Enough. Správně, okřikni. Just means there's a hungry guy out there looking for food. It's happened before. You are overreacting. Přesně tak, přeháníš to. You can't be serious. Come on, let's go somewhere and talk about this. Oh. If anything happens, I'm holding you responsible. Jestli se něco stane, můžeš za to ty. Dobře. Clem. I know I asked you for help. You did. You did. But shit. Hele, já chápu, že jako opouštět sezonu je nebezpečný, ale you don't have to worry. Máme jídlo. O to přece šlo? Always do though. Can't help it. Nikdo neumřel a chápu, že se teda o všechny staráš, ale co už ne? Go talk to Brody. Thanks for the haul, Clem. You guys should go enjoy it. You've earned it. Jo, hele, já myslím, že to bude dobrý. Já myslím, že to bude dobrý a hlavně ten týpek 100% nepřežil. Jako hodili jsme ho do hordy zombíků, tak do prčic. Kdo by tohle přežil? Kdo? Ever since we lost Sophie and Minnie, Brody's been freaked out by anything that happens past the safe zone. She'll be all right eventually. Aha. Still, we should make sure this is a one-time thing. We can take Rosie out in the morning, see if she catches a scent. You know, just in case. I'm gonna go clean up. Pojde. Běž, běž. I think I'll go too. See you later. V pohodě. Běž, běž. Znamená to? They're just sad. Aha, a proč? Sad? Why? My sisters died around this time last year. I think it's starting to get to people. Dobře, takže to, co se stalo teda Tennesseemu, tak stalo se to před rokem. Not really. A je kvůli tomu teda špatná, nejenom Brody, ale I mean, it's sad, but not scary. Being a walker is a lot worse than being dead. How do you know? Maybe being a walker is really nice. I doubt it. No, nějak tak. But it's not like you can go ask one. I try not to focus on them being gone. I like picturing where they'd be now, instead. Sophie was awesome at making stuff. She'd build a place big enough for all of us to live. And paint it too. And Minnie'd be playing whatever new song she wrote. Pěkný. A AJ se to taky líbí. That doesn't scare me because I know I have something waiting on the other side. Uh-huh. Someplace safe and happy. All of us together. Looks like a nice place to wind up. Yeah, I think so too. A lot better than some smelly old school. Jo, parada. Who are those guys? The walkers who killed them. You want them there too? They weren't always walkers. Wherever this place is, everyone gets to be a person again. Oh. Sometimes I draw the walkers the way they Ale jo, tohle je hezký, tohle je moc pěkný. Sometimes I draw Minnie and Sophie, the way they probably left them. But sometimes I draw this too. Can I be there? Sure. You want to be there too? Hele, je to sice možná trošku střelený, ale proč ne? Proč ne? Nebudeme pověrčiví? A jestliže tam chtěl být AJ? No, paráda. Here you go. Super, hele, díky. It's yours. It's ours. Je to naše.
Jo, stane s tím máme super vztahy. To je dobrý. It's getting late. Yeah. You guys should get some sleep. Aren't you coming? Not yet. I want to finish this first. Dobrá. Good night. See you tomorrow. Dobrou. No a já to cítím tak, že pro dnešní díl by to mohlo být opět a zase a skutečně, já vím, že to neslyšíte rádi, všechno. Příště se uvidíme, možná to bude poslední díl, možná ještě ne, uvidíme, jak to všechno vlastně dopadne. Nicméně, do té doby, mějte se krásně, čau čau.